Dneska si tady představíme další z řady EGO strojů, což jsou vyžínače. Tady máme základní model vyžínače, který je opatřený pouze strunovou hlavou, bez jakýchkoliv dalších příslušenství. Je to dvourychlostní vyžínač, můžete si tady přepínat rychlosti, jedničku, dvojku, což znamená teda rychlej a pomalej provoz. Zase se jedná o akumulátorový stroj, dá se říct lehkého typu na dosejkání, do vyžínání nějakých běžných prostorů kolem plotů, stromů a dalších aplikací. Takže si tady ukážeme. Takhle. Kousek sečení. U tohoto modelu je posuv struny klasicky při rozběhlým stroji. Poklepnete o zem a struna se prodlouží. EGO má samozřejmě stroje i trochu důmyslnější, takže kdo nechce navíjet klasicky strunu, dá se říct ručním rozebráním strunové hlavy, může si pořídit stroj, který je opatřený automatickým navíjením struny. Funguje to tak, že vlastně ustřihnete si řádově 3 až 4 metry struny, jednoduše protáhnete skrz strunovou hlavu, rozdělíte si strunu na půl přibližně a tady vlastně na stroji zmačknete tlačítko a stroj vám strunu navine automaticky. Další, co tady teď zrovna nemáme, tak samozřejmě jsou i křovinořezy větší, které jsou opatřený i, dá se říct, klasickým trojcípým kotoučem. Nemusí to být jenom strunový a s klasickýma velkýma řídítkama, jako má klasický křoviňák a s postrojem. To by bylo asi o struňákách tak nějak všechno. Ještě možná bych zmínil model, který tady teda bohužel taky zatím nemáme, ale dělá se stroj, který jak automaticky navíjí, tak automaticky odvíjí. Takže stroj si automaticky povoluje strunu sám, nemusíte už klepat o zem a odvine si. Tak to by bylo tady o strunovkách a křovákách asi vše.